Takže jsme na ostrově Unachangu ze vstupným 100 000 dongů na osobu, ale stojí to za to. Tamhle v dáli je lanovka Nyachang. Tady se za chvilku budeme koupat. Hraje nám k tomu super vietnamská diskotéka. Tamhle máme bazének. A tady super, takže jdeme na koupálko. Hlavně čisté moře. Moře je úplně průzračný.